Takže čestík lidi, zdraví vás Pepča Kill Game a vítejte u mého dalšího let's playe ze hry, neboli prvního let's playe ze hry Trackmania. Dneska si zahrajeme mod Stadium, máme tu tři mody. Stadium, Canyon a Valley. Valley točit nebudu. My se tady vybereme server. Solo nebudeme hrát. Můžeme si zatím ukázat na solo, si můžeme ukázat, co to bude. Nebo prostě... jak to vypadá, prostě se s tím seznámíme s tou hrou a takže třeba tady mapu si načteme a vyzveme třeba, jo, vidíte, jinak je to demo režim, takže nemůžu říct, že to je nějaký let's play, ale jako je to z tý koupený Shotman, je tak, takhle hezky jedem a oh my god, trošku přibrzdíme, tak. A vidíte, že jsme v cíli. Jinak o co tady jde asi? To vám asi napadlo, že tady jde jenom o to, že tady musíte prostě předjet hráče. A my si to vyzkoušíme, aspoň doufám. Vidíte, mám zlatou medaili 11:15. Za to dostáváte takhle ocenění. A můžete za to pak vyzývat třeba baty, lepší hráče. A zde mám samozřejmě formulku českého týmu, že jo? Takže by neměl, žádný Čech asi by neměl. Prostě každý Čech má asi formulku českého týmu. No vidíte, teď jsme zrovna měli vyrovnaný čas. A teď mi to zrovna nejde. Takže vyzkoušíme ten multiplayer. No. Nevím, jestli úplně vyzkoušíme ten... Já bych vyzkoušel tuhle trať, třeba zkusíme, jestli bychom nevylepšili, nebo demku by se nám další ty tratě. Vezmeme zatím jenom bronzovou medaili. Aha, to je na kola, aha. Takže jestli to bude něco těžkého, tak fakt jako myslete, že já to nedělám. Teď kudy, asi ty děláte. Ale ne, na dirtu mě to vždycky nebaví. Nevím, jestli vás to baví na dirtu. A mě to vůbec nejde na tom, protože je to hlavně klouže. To asi nejspíš jde jenom jakoby pak makrum, nebo prostě ty, co to umějí. Máme náskok 6 vteřin, což je úplně dobré. Ano, dojeli jsme první kolo. Za nimi. A pozor, tady přibrzíme. Aby jsme to nenapálili do něčeho. No dobrý, máme náskok 10 vteřin, takže v pohodě. Já vždycky vyzývám jenom bronzovou medaili, protože vlastně, když dáte tu mapu za ten čas, co třeba dostanete i jakoby prostě, který má podmínky i zlatá mapa, třeba dám příklad 11 vteřin a bronzová mapa 15 vteřin, tak když dáte čas po těch 11 vteřin, tak jakoby dostanete i tu zlatou medaili. Takže můžete dostat vždycky i zlatou medaili, ale pochybuju, že za tohle bude zlatá medaila. Myslím si, že tohle nebude ani na tu stříbrnou medaili. To pochybu. Aha. Jenom tři kola. Jednu. Zkusíme si to vylepšit. Ano, vyzveme ji. No, kdybychom tam nebourali, tak máme stříbrnou medaili jistě. Takže se snažíme nebourat. Nebudeme se snažit bourat. Teda snažit. Tak, hezky si takhle, tady jsme se vybourali, tak tady trošku přibrzdíme. Tak si to dáme moc znova. Aspoň mám teď nervy, jsem trpělivý, že když mi to nejde, tak já to prostě vypnu, nevím jak vy, ale já to vždycky vypnu, když mě to naštve ta hra. No třeba takhle, tak poslední pokus zkusíme a zkusíme to prostě bez pádu. Takže,
Jinak, asi ovládání je stejné jako Shotmanie, akorát prostě ovládáte tu šipkama. Můžete si to i přenastavit, ale já to ovládám, auta ovládám radši šipkama a Shotmanie ovládám na VSAD. A nebo taky můžu někdy natáčet Trackmany z konzole, protože to jde tak. Konzoli mám, takže bychom mohli natočit někdy. A jedu moc rychle, takže trošku zpomalím. Tak jsme to otočili, tak jdeme hrát multiplayer. Máme více hráčů, hovnovíme si to, abychom tu měli nějaký to, třeba nám tady, tady je český server Dynatech, ale má velkou odezvu, to by si nám někdo sypalo, tak to je výborný, to se připomínám, jsem na něm čoure, na něm čouře. Pojíme se, no jo, já si chvíli počkáme. Tak, a jdeme. Tyjo, tady vidíte, kolik už je hráčů. Vidíte, asi se nám to bude dost. Takže tady je Vidíte, to mě prostě ty multiplayerový servery nejdou. Jsou tu nový mapy těžký, takže ty mi fakt jako by asi nekudy. O, ty vado. To říkám. Jak to někdo může dát? No ty vado. Mně to sotva jde. No ty jo. Jako lagy jsou tu vidět, ale jinak v pohodě. No výborně. Ne, my jsme neprojeli checkpointem. Tu takhle vrátíme, aby jsme nespadli. A objedeme to. No hej, to víte, ty řidiče, já jsem nejsem. Tak, vidíte, hezky projedeme takhle. Checkpointem a můžeme jet dál. Můžeme jet dál, dobrý den, dělám to. Kam jedu? No, tak to asi bez rady. Jsme asi dodělali úplně. No tyjo, jsme asi dodělali úplně tu formuli. Už nám to fakt nejde, protože já to neumím, nebo prostě je chyba ve hře. Nic, připojíme se na jiný zápas, protože... Půjdeme sem takhle. Tak, připojíme se například sem. Jinak vidíte, je to Trackmania 2, není to Trackmania na Tions Forever. Ne, není to nějaký takový, je to prostě úplně nová Trackmania, jak můžete znát, není hra Universal Demo, takže super demo. No. Tak, hezky to takhle vybereme. Jinak, určitě ve čtvrtek natočím video z Vision 2, můžete ho čekat, vyjde v pátek na mém kanále, mám nové intro, to už dávám do tohoto videa, to jste si asi mohli všimnout. A tak to přejde. Nic se nám nestalo, dobrý. Ale, tady má někdo obrovský lagy. A nebo mám lagy, já nevidím to. Jo, jasně, já musím koukat na cestu, protože já jdu úplně jinudy, než mám. Víte to, já jsem skvělý řidič, tak máme. No konec, dobrý. Se dám ještě jednou, protože nám to vůbec nejde. Jsem 20. dále lokal rekord 12. A dáme to. Prr, a teďkon dáme první rekord, co nikdo ještě nikdo nedá. Když jsme se nevymázli, tak to fakt jako dáme. A museli covat v těch zatáčce, co jsem já se vyboural, že jo? Takže se nebojte. To jasně, tady je zatáčka. Zatáčka, jo, tady jsem se vyboural. Tak to trošku přibrzdíme, tak. Máme o sekundu lepší čas. Tady jsme se rozplákali, tak. A pozor, dojíždíme do cíle. A jsme to o 7, o 8 vteřin lepší.
Super, 22. Furt, 22. Jaký sun je první? To musíme dát. To nesmím pokazit. Zatáčka. Jsme se napráli oba stejně, nevím, kdo to byl, jestli Kanaďan nebo kdo. Ale spíš se mi dál, že Kanaďan. My jsme to hodně pokazili. Třetí pokus, třetí. A pokazili jsme si to o dvě sekundy. No byl to Kanaďan. Kanaďan, vidíte? Ha! Gej! Super, 5000 pozic, to je dobrý. Byl jste asi dost expu. Kdo by musel 2 lity? Ne, litr. A 2. Litr 2 dostal. Ne, ten jeden dostal 3. Co to bude? To bude nějaká těžká mapa, že jo? No, necháme se překvapit. Myslím, že to bude nějaká těžká. Tak úplně promakaný herní detaily, tu jsou jinak, to je všechno stejný. Tak co to je? Jump? Ty vole. To bude... Tohle, jak to mohli vybrat? Vždy ty vůbec nepřibrzdili a vybrali. Joha, tady je zatáčka, myslím, že mám zatočit v tom skoku. Já většinou takhle tím... Oh, ty krásu, hezky jsme to vybrali. Fail, tam bylo hezky. A tudy, tudy ne. Tak to vím jistě, že tudy ne. Ale si to odznova. Já vím, že to nedám, takže já jsem napadl. Hele, já jsem druhý. Můj nejlepší score, jsem druhý. A jumpneme si. Wow! Pohaj. Brm. Jo, tady zatáčka. Zatáčka! Čom? Oh my god, tak tohle stačí nezvládne úplně dobře. Víte, já nejsem takový jezdec. Trk mám je. Teď to. Ještě, že tam byl ten náraz. Ne, jdeme spát. Ne, dobrý. Ty varody, tady jsou skoky. Dirt mě nebaví, protože mi vůbec nejde. No, konec. Jsme kolikátý, doufám, že jsme první. Aha, šestý. Ej. Na 11. To znamená to GPS. To mě nemůže furt napadnout. O, 11 vteřin. Trabant, co jáda. O, 3 vteřiny. Ej, tak to nevím, jestli jsme teď se polepšili nebo prohorší. To mě spíš prohorší, no. To musíme dát od znova. Tady jsme měli ten fail přece. Pepere. Google Pepere. Takhle sem hodím takhle. O 34.
A tam budeme sice lepší na tom skoku. Jo, tady se asi nejspíš polepšíme. Tady jsme se polepšili. A tady jsme se vymázli. A jako vždycky jsme se tady vymázli. A už jsme horší. Fail. No tak to nemáme šanci. Tak to dáme znova. Human. Proč jsme o 800? Tak ale my to dáme a budeme lepší. Ano, o 500 jsme lepší. A o 8. Tady to vybrzdíme, vybrzdíme. Ano, vybrali jsme to krásně, krásně. Nebo tři vteřiny, o tři vteřiny lepší. Teď asi budeme jenom o jednu už. No, co říká. Tak to jsme asi hodně pokazili. O, tady se to kejde. Jak Baker Maker, takhle se to hezky. Tak nic. Nám ještě asi pět pokusů a pak to asi ukončíme. A každopádně, jestli byste chtěli další videa z čeho, jo, z Trackmania, z čeho, z Trackmania, tak samozřejmě napište do komentu a dejte like, protože to beru jako, že chcete další video a že už jste nedočkaví, takže to by bylo, když tak pak to. Takže to by bylo info. Tak super, vybrali jsme to bez menších problémů, akorát v té zatáčce. Tak a tak tady hezky natočíme, ale kolik jsme lepší? O 4 vteřiny. No konečně už se aspoň učím trošku hrát, tak mám. Jo, to je jasný, tyjo. Tady jsme se otočili. Jo a už jsme horší, že jo? Tak už by někdo měl být konec. 8 a 9 je konec. Nebo 9. 9 bude checkpoint nebo konec? Jo. Mluvu o jednu vteřinu. Nebo. Tak poslední pokus za to, že to dáme. Já se vždycky bojím, že to napereme do té cedule. To vypadá vždycky tak nebezpečně, víte? No, jsme o 49 vteřin horší, než jsme byli. O 68. O, že jsme byli lepší o 84. To bylo jen tak, ještě máme dva pokusy, takže tenhle ten. Určitě pokadíme, že jo? Ale pšíň! Tak, poslední pokus, ten musíme dát. Tak, ten musíme dát, ten musíme dát, ten musíme dát, ten musíme dát! Oh, tak to jsme horší, to jsme se pohoršili celkem dost. A, tak nic, odnotíme to na 5 hvězdiček a já si s vámi... Oh, 1000 pozic. Tak já se s vámi tady pro tento díl loučím. Doufám, že jste si tento díl užili a pokud chcete další, napište do komentu a dejte like. Určitě potěší a mějte se krásně. Já se na vás těším u dalšího videa. Mějte se krásně a čestík!